Ty, našla si něco? Jdeš včas, bratříčku. Počítač právě hledá o té opičce nějaké informace. Mám to. Tahle opice je makak. Říkáš makak? Ano, makak. Makak je druh opice. A ta, kterou si našel ty, je makak jávský. Tak ta určitě ráda žere kraby. Ani ne. Makak jávský vlastně kraby moc nežere. Je to přežravec, takže žere různé druhy rostlin a malých živočichů. A odkud pochází? Makak jávský žije v různých zemích jihovýchodní Asie. Makak, kterého si našel, je odsud. Myslím, že se makak ztratil. Měli bychom ho vrátit jeho rodině. Přidejte se k nám. To je skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dole.